Takže dík bráchovi za nominaci, přijímáme výzvu s pivkama i se saltem. Na večerní, a když jsme takhle vedou, tak si rovnou dáme závody. Ne? To já moc se na to necítím. To nejsi šáhnu. 3, 2, 1, start. No já dominuju Špáču, Máru Svobodu a Skočáka. No já dominuju Kubu Šedivýho, Toma Buje a Káju Dalackou. Čau.